Tak nováček je slovo, který k tomu týmu úplně nepasuje. Řekl bych, že je to docela slušný tým, který je složený z hráčů, kteří nastupovali v moravských klubech, ať už Slovácko, Zlín nebo Baník, a projevují se docela běhavým, náročným, agresivním fotbalem a určitě to bude těžký utkání, ale my jsme na ně dostatečně připravení, známe samozřejmě i jejich slabiny a těch budeme se pokoušet maximálně využít. Určitě nebezpečnost je právě v té zkušenosti a v tom, že ti kluci si prošli těma akademiema a vědí, jak se v daných situacích chovat. A tím, že jsou zvyklí na práci, na tvrdou práci, na vlastně ofenzivně laděnou hru, tak v tom je to jejich nebezpečí. A určitě v rychlosti, tam taky vidím nebezpečí. Určitě bych chtěl podotknout fanouškům, kteří nás podporují, jsou fantastičtí a kromě říše kousek od nás, tak věřím, že jich přijede spousta, podpoří nás v tom náročném utkání a my ho zvládneme ho i pro ně. Pomohli nám v poháru, pomohli nám i v předešlých domácích utkáních a pomůžou nám i teď určitě.